Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vypadá to, že dobrá věc se podařila, asi na třetí pokus. Podařilo se mi spustit livestream, takže zase poprosím jenom o zpětnou vazbu, že mě vidíte a slyšíte, protože technika ta je prosto nepolapitelná, může se vždycky stát cokoliv, ale věřím, že snad bude všechno fungovat, diváci už nám naskakují a pevně věřím, že komentář potvrdí, že je všechno v pořádku, vypadá to tak. Všechno funguje, je to skvělý. Já dneska jsem si připravil vysílání pro vás za odměnu. Podařilo se dnes překonat 40 000 sledujících na mé stránce. To samozřejmě není důvod jaksi ke gratulaci pro mě, to je důvod ke gratulaci pro vás. Já musím říct, že je to úžasné, co tady společně tvoříme. Teď jsem měl telefon od podporovatelů a měl jsem z toho obrovskou radost. Zase jsme se bavili o spoustě lidí, kteří v podstatě už dneska vědí a probouzejí se jeden vedle druhého a že nás přibývá každým dnem. A já jsem za to strašně moc rád. Pamatuju se doby, kdy mě jedna kolegyně říkala, až jednou budeš mít 40 tisíc, tak za 4, za 5 let. Díky vám se to podařilo v podstatě za rok a kousek. Od té doby jsem zhruba před rokem a něco jsem začal budovat tuhletu stránku a je úžasné, že už je tady dneska 40 000 sledujících. A to i přes různé blokace, přes shadow banningy, přes snižování dosahu. Já už mám od 21. ledna napsáno, že mám omezený dosah minimálně na 3 měsíce. Tak minimálně na 3 měsíce už je skoro rok. Facebook stále mě neumožňuje propagaci placenou a stále vám tam zobrazuje při jakémkoliv sdílení to, že moje stránka šíří nepravdivé informace a další věci. A i přesto se prostě rozrůstáme naprosto neuvěřitelně. Myslím si, a možná se mýlím, nemám to ověřené, ale myslím si, že v podstatě z politiků, kteří nikdy nebyli ve sněmovně ani v senátu, tak tahle stránka má úplně největší počet sledujících, což je fantastický. Je to především vaše zásluha, protože vy sdílíte všechny ty informace, vy sdílíte všechna ta videa, i přesto, že vám Facebook doporučuje, abyste to nedělali, i přesto, že díky tomu si snižujete i sami vlastní dosah a i přesto všechno to děláte a já nevím, jak vám za to mám poděkovat, takže není to o gratulaci učí mě, je to o gratulaci učí vám, to vy jste to dokázali, vy tady budujete něco, co podle mého názoru jednou bude mít fantastické vyústění a všichni ti, kdo tady jsou a kdo tady byli od začátku, tak si budou moci říct, byli jsme u toho. Díky vám tohle stavíme, díky vám tenhle ten příběh vzniká a díky vám bude mít jednou, věřme tomu, šťastný konec. Takže obrovská poklona, smekám před vámi a moc si toho vážím, moc si vážím vaší důvěry, moc si vážím toho, že i přesto, že Facebook se snaží blokovat, jak jenom to jde, takže sdílíte. Když jsem při poslední dvou videí, kdy opravdu mám ty poslední týdny shadowbanning, požádal o sdílení, tak těch sdílení bylo neuvěřitelné množství, takže moc vám za to děkuju, prostě je to, jste to vy, je to náš společný příběh, určitě to není o Jindřichu Rajchlovi, je to o vás všech, kteří tady jsou, kteří tady píší a smekám před vámi, opravdu strašně moc si to vážím. Právě v tom telefonátu jsem říkal, že vlastně to, co mě nejvíc pohání, to, co je mojí největší energií a zároveň největším závazkem, je vaše důvěra. Je to něco, z čeho si neskutečně moc vážím, to, že prostě věříte v to, že jdeme po správné cestě a že máme opravdu vytyčený ten směr naprosto jednoznačně a jasně a že budujeme strategii, která vede k úspěchu. Téhle důvěry já si obrovsky vážím a moc vám za to děkuju. Těch 40 tisíc, to jste prostě vy a myslím skutečně, že tady není žádný jiný politik, který neprošel sněmovnou a senátem a má takovýhle počet sledujících, takže velké, velké díky, velké díky. Tak já jsem dneska udělal to vysílání trošku dřív, protože se chystá semifinále mistrovství světa, tak aby se tady taky dívali nějaký chlapi a neutekli mi na fotbal. Je to hezké, že dneska už jak píšou ve Francii, že ať vyhraje, kdo vyhraje, tak výlohy v Paříži budou rozmácený. Takže tam to dneska nemůže dopadnout dobře, asi ve Francii, ať už to vyhrajou jedni nebo druzí. Mně to připomíná situaci, kdy jsem ještě působil ve fotbalovém svaze,
svazu a bavil jsem se s německým předsedou německého fotbalového svazu a diskutovali jsme o tom, koho dostali v losu do kvalifikace. A on mi řekl tenkrát takovou krásnou větu, vylosovali nám Turky a hrajeme jednou v Istanbulu a jednou v Berlíně, takže dvakrát venku. Jednou v Istanbulu, jednou v Berlíně, takže dvakrát venku proti Turkům. A myslím, že dneska to ve Francii bude něco podobného, že tam to prostě nemůže dopadnout dobře a bohužel prostě taková je tam povaha. Každopádně, kdo se bude dívat na fotbal, tak přeju krásný zážitek a člověk musí být živ i nějakou radostí v životě a doufám, že nám duel Francie s Marokem nabídne zajímavou podívanou a že to ty výlohy snad nějak přežil v té Paříži. No a pak jsem si říkal, že konečně jsem objevil, proč se nám ještě nepodařilo toho Fialu dostat z té Strakovy akademie, což si všichni přejeme. Já se tady prostě snažím buchy jak dlouho a pak na to přijde prostě Danuše Nerudová. Že? To je prostě jediný důvod, proč ještě Fiala je u moci, je to, že jsem mladý a pohledný. A to je můj největší handicap, takže berte to prosím vás pěkně jako nadsázku. Já nechápu, jak tohle o sobě někdo může prostě prohlásit a ještě říct, že to je handicap, protože prostě díky tomu, jak si ti lidé to nechtějí volit. No, tak nevím, jestli nějaká žena sní o tom, aby byla hezčí než Babiš. Možná, že ano, ale myslím, že moc jich nebude. Takže paní Nerudová zase jednou ukázala svoji inteligenci. Je to, já musím říct, že mě to opravdu trápí, jestli to cítíte z těch mých příspěvků. Já znovu říkám, já vzhlížím s obrovským respektem k funkci prezidenta téhle země. Miluji Českou republiku. Myslím si, že prezidentem by měl být opravdu někdo, kdo je obecně uznávanou osobností, někdo, za kým ti lidé půjdou. Je takové hezké slovo, které zní následování hodný. Člověk, kterého prostě budou chtít lidé následovat, půjdou za ním. Když bude hovořit, když bude mít projev, tak dámám budou téct slzy a pánové budou stát v pozoru a budou hrdě se držet na srdci nebo případně se dívat na českou vlajku. Někdo, kdo prostě dá tomuhle národu energii, kdo mu dá ten správný motor k tomu, aby prostě pokračoval dál, aby přežil i tuhle těžkou dobu, která nás čeká. Myslím si, že Danuše Nerudová to není ani náhodou a mě by tedy nesmírně trápilo a považoval bych to za znesvěcení té funkce prezidenta České republiky, kdyby člověk, který tady si z bločku píše taháky, člověk, který se považuje za mladého a pohledného a sám to o sobě ještě říká, a člověk, který měl takovou to ohledně těch titulů, těch rychlotitulů, turbotitulů na Mendelově univerzitě, tak to vyjádření mě připomíná legendárního Tomáše Ujfalušiho, který tenkrát říkal na hotelu v Praha, když tam měli tu dámskou návštěvu, ta reprezentace, tak říkal, že nikdo tam nebyl a ta částka taky nesouhlasí. Tak jsem si vzpomněl na Danuši, že tituly na Mendelově univerzitě nikdo neprodával a ta částka 600 tisíc za titul taky není pravda. Nesouhlasí, bylo to jinak. Je to neuvěřitelné a to, co prostě média dokáží tolerovat, jakým způsobem tlačí tuhle kandidátku, kterou kdyby nebyla vybrána médií, tak nedostane ani 5% v téhle zemi. O tom jsem naprosto přesvědčen. Je to jenom prostě kandidát médií. Buď to vyhrajou tyhle volby média, anebo lidi. Prostě paní Nerudová by normálně nezískala ani 5%. Nemá charisma, nemá hloubku myšlenky, má za sebou prostě skandál na Mendelově univerzitě. Má spoustu vlastností, kdy se člověk jenom může smát, protože je to prostě arrogantní, sebestředný člověk, naprosto evidentně a jednoznačně, jasně. Ta slova, která šíří, to jsou prostě jenom floskule a prázdná gesta. A pokud by tenhle člověk měl být prezidentem téhle země, tak to opravdu nevím. Jak si Havel, Klaus, Zeman, Nerudová. Doufejme, že se tak nestane a já musím říct, že opravdu je to něco, co prostě si tahle země nezaslouží. Nezaslouží. Je to čistě kandidát médií. Čistě uměle vyhnaný kandidát médií, protože prostě najednou je Nerudová všude. Jo? Proč tam není pan rektor Zima? Neříkám, že by ho volil, ale přeci je to určitě zajímavější člověk než Danuše Nerudová. Není tak mladý a pohledný, to je pravda. To v žádném případě ne, ale prostě ta média si vybrala. Je to kandidát médií, čistě kandidát médií.
A pokud paní Nerudová, jediný, co podle mě jak si může ještě porazit, tak to je to, když bude mluvit. Protože když mluví, tak ztrácí body. To je jako dobře. A kdyby mlčela, tak to bude opravdu těžký porazit. Ale naštěstí zatím mluví. Myslím, že s každým jejím výrokem přichází o čím dál tím větší počet voličů. Takže zaplať pámu za to. No a já jsem chtěl hovořit dneska o ještě několika tématech, když už máme těch 40 tisíc, nestává se to dovršení takového čísla každý den. Chtěl jsem věnovat část svého vysílání tomu honu na Vidláka a Janu Zvěrtek-Hamplovou. Já úplně s nevěřícným kroucením hlavou sleduji to, co předvádí tady znovu český mainstream, a titulky, že senátorka sdílela dezinformaci a že ČES zvažuje právní kroky. Já přeju ČESu v hodně štěstí u toho soudu. Hodně štěstí. Jděte do toho. Myslím si, že Jana si tam krásně udělá náklady na tom řízení, protože prostě tam nemáte nejmenší šanci uspět. Celý ten text toho vašeho PR-ového oddělení, který je prostě zaplacený, prosazený do médií, že se za něj nestydíte. Prosím vás, přečetli jste si to někdo, že nabízejí možnost rozplátkování, možnost půjčky. A co jako? To si myslíte, že když dneska ten důchodce má 14 000 důchod a přijdou mu zálohy 17 000, že mu to rozplátkujete, že mu tím pomůžete? A jak? To se mu ten důchod zvýší za rok? A už na to bude mít, aby to zaplatil? Takže když mu to rozplátkujete, tak příště už mu nepřijde účet na 17 000, ale na 23 000? Čemu tím pomůžete? To je prostě PR text jejich vlastního oddělení, které ty média do posledního písmene přetisknou. To je manipulace, zase myšlení. Mnoho lidí mi napsalo, ježiš, podívejte se, co ten ČES píše. Píše lži. Píše jednu lež za druhou. Těm odpojováním dochází. Je to něco naprosto neuvěřitelného. Já znám lidi, u kterých to proběhlo. Je to šílený zážitek. A co je na tom nejhorší? Prosím vás, vy odpojujete lidi, kteří z jejich peněz se ty elektrárny postavili. To nejsou vaše elektrárny. To jsou elektrárny občanů téhle země. 70% ČESu vlastní český stát. A to, že tam je dneska bohužel ty občany reprezentuje pan Fiala a ta jeho skvadra prohlana, to je bohužel sice pravda, ale pořád to nemění nic na tom, že ti občané jsou majitelé, převážně majoritní majitelé těch elektráren, kterým vidno, odstřihujete elektřinu. Jak si vůbec můžete dovolit něco takového napsat, kde je soucit s těmi lidmi? Jaké rozplátkování, prosím vás pěkně, rozložení do splátek, nebo co to je? Jak to těm lidem může pomoct? Když si to uvědomte, to, oni ten důchod budou mít pořád stejný, ta elektřina, ta cena bude prostě neustále vyšší a vyšší. Stát samozřejmě nemá šanci to zastropování ustát. Žádné zlevnění elektřiny prostě nemůžeme čekat v dohledné době. Tak jako co? Tak jim to rozplátkujete? Tak jim to neodpojíte teď a odpojíte jim to za půl roku? To je to řešení, které jim nabízíte. A hamba těm médiím, že tohle to dokáží otisknout, že prostě vám jdou na ruku, že si to prostě ten PR department klidně takhle střihne a ta média to otisknou přesně tak, jak jim to napíšou, slovo od slova. To je prostě prodejná taktika, kdy to médium udělá jenom to, co si ten ČES prostě přeje, tak to přetiskne. Kde byla ta média, když se vám tak vadí to přebírání dezinformací? Kde byla kritika vůči paní Černochové, vůči panu Lipavskému, vůči panu Pospíšilovi, vůči paní Němcové a všem těm šílencům, kteří sdíleli dezinformaci o tom, že do Polska dopadly dvě ruské rakety a hnali nás do války? Kde byly články v tu chvíli? Kde jste je kritizovali, že sdíleli dezinformaci? Jana Zvěrtek-Hamplová napsala, že chce tu informaci ověřit a že chce vědět, jaké kroky bude stát v té dané situaci dělat. Žádnou dezinformaci nezdílela. Jestli tady někdo sdílel dezinformaci, tak ji sdíleli bezmyšlenkovitě paní Černochová, pan Lipavský, paní Němcová, pan Pospíšil a všichni tihleti šílenci a štváči. To byla dezinformace. Žádná ruská raketa do Polska nedopadla. Oni sdíleli dezinformaci, oni nepsali, jako Jana Zvěrtek-Hamplová, oni nepsali, my to u Poláků ověříme,
budeme kontaktovat polskou vládu, abychom zjistili, jestli ta raketa byla skutečně ruská. A pokud ano, tak budeme dál jednat o tom, jaké kroky podnikneme. Ne. Oni psali, ta raketa byla ruská, na to musí zasáhnout a musí zasáhnout s maximální silou a hned. Jinými slovy, rozpoutat třetí světovou válku, protože to nemá jinou konsekvenci. Oni sdíleli dezinformaci a oni nás táhli do války s jadernou velmocí. A kde jste byli v tu chvíli? Seznam Zprávy a Novinky, kde jste byli? Proč jste nenapsali, že paní Černochová sdílela dezinformaci z internetu? Že na Polsko dopadla ruská raketa? Proč? Kde jste v tu chvíli byli? Tohle není dezinformace, nepřebírali dezinformaci. Kde byla v tu chvíli ta vaše kritika? Neuvěřitelné, co tady ta média předvádějí. Naprosto šílená věc, kdy oni napíšou prostě o Janě Zvěrtek-Hampelové, která popisuje reálný problém a žádá vládu, aby ho řešila. A oproti tomu nemají nejmenší problém vynechat jakoukoliv kritiku vůči lidem, kteří evidentně sdíleli dezinformaci, nepravdivou informaci a hnali tuhle zemi do války. Tak tam si kritiku asi nezaslouží pravděpodobně. Je to opravdu neskutečné, co ta média předvádějí a prosím vás pěkně, opravdu berte vždycky všechny ty zprávy tím sítem, že tady prostě ty média jenom někomu slouží. Nic jiného nedělají. Ta doba, kdy nám sdělovali nestranné objektivní informace, je dávno pryč. Je to čistá propaganda. Je to čistá propaganda, která slouží prostě zájmům globalistů, nadnárodního kapitálu a všech těch korporací, kteří si prostě tady dělají s tou zemí, co chtějí. Takže prosím, s tímhle optikou, když se podíváte na ta média, že z Jany Zvěrtek-Hamplové tady udělají největší dezinformátorku, přitom prostě řekla naprosto normální věc a ještě tam vysloveně říkala, že tu informaci chce ověřit, zdali k tomu dochází. A na druhou stranu, kde nikdo nežádal o žádné ověření, ale automaticky konstatoval naprosto natvrdo, že je to ruská raketa a že žádá o tvrdou reakci NATO a že žádá, aby NATO odpovědělo okamžitě a hned, tak tam ta kritika chyběla. Neuvěřitelné. Situace opravdu není růžová, co se týče v podstatě jak elektřiny, tak ale i další komodit. Samozřejmě plyn, o které nám všichni říkají, že ho je dostatek. Já nevím, jestli jste zaznamenali před 14 dny měli takovou hezkou grafiku na ODS a tam byly ty zásobníky 99%. Máme plno 99%. Tak po 14 dnech je to 91%. Takže v podstatě řekněme si, že spotřebováváme zhruba 5% týdně toho plynu z těch zásobníků. Problém je v tom, že nemůžeme ty zásobníky vyčerpat úplně do nuly, protože tam musí zůstat takzvaná poduška, jinak ten zásobník zničíte, takže tam musí zůstat minimálně 20% toho plynu. Jinými slovy, máme v tuhletu chvíli zhruba 70%, které můžeme vyčerpat, což nám při spotřebě 5% na týden bude stačit zhruba na nějakých 14 týdnů. Takže ta situace vůbec není růžová, už se tady všichni modlí za to, aby nebyla tvrdá zima, protože pokud bude, tak to prostě nakonec stačit nebude. A to už neumluvím o tom, že samozřejmě většina odborníků se shoduje, že největší problém nastane příští rok, protože nebude ty zásobníky z čeho naplnit. A největší legrace samozřejmě nastane 5. února, v momentě, kdy začne platit embargo na dovoz dodávek ropných produktů z Ruské federace, to znamená diesel, to znamená benzín a tak dále. Dnes někteří říkají, že Reichl strašil, že to bude stát 100 korun litr. Tak si vzpomeňte v tom únoru. Vzpomeňte si na mě, jestli jsem měl pravdu nebo neměl pravdu. Já si na to velmi rád počkám. A nejenom, že to bude stát 100 korun, ono to bude otázka, jestli vůbec tady ten benzín bude a ta nafta. Já se bohužel obávám, že nebude. Teprve tehdy začne ta pravá legrace, protože to je samozřejmě to embargo, které nás zasáhne nejvíc. Stejně tak jako dovoz kovů. Prostě nejsou tady odinut ty kovy. Nevím, jak to chtějí řešit pánové tam nahoře. Každopádně vymýšlejí jednu hloupost za druhou. Snaží se nás přesvědčit, že ty sankce jsou protiruské, ve finále jsou to sankce, které jsou protievropské a zejména protičeské. Nejvíc ubližují nám. Sankce ubližují všem, ale v tuhletu chvíli naprosto nejvíc ubližují České republice. I přesto ta Česká republika díky svým naivním představitelům, naivním členům vlády je podporuje a nadšeně je vítá. Je to šílenost, nemá to vůbec jakékoliv opodstatnění. Dnes dopoledne jsem sdílel graf,
kde bylo porovnání inflace obecné, která díky určitému statistickému kouzlení se snížila ze 17 na 15%, nebudu to teď popisovat, ale v podstatě je to jenom jiná metoda výpočtu, kde se přesunuly určité kategorie, ale meziroční inflace, co se týče ceny potravin, 26% v listopadu. 26% jsou dražší potraviny. A co vím, tak jsou ty další ceny, za které se teď nakupuje, o dalších 20 až 30% dražší. Takže ty potraviny opravdu budou růst, jejich cena naprosto zásadním způsobem. Bude to pokračovat ten růst, v žádném případě nás nečeká žádný pokles a některé potraviny ani nebudou, to už je dneska také zřejmé. Ale každopádně prostě 26% inflace. Blížíme se k Turecku. Neuvěřitelné, nepochopitelné. Vláda nedělá nic, protože vláda řekla, že zastropovala. Včera moje dcera přišla ze třídy a říkala, že tam navrhují jediné, a to je zvýšení daní. Když ona říkala, že to není cesta, taky řekli, že to je populistická pravicová teorie. A když jim tam řekla panu učiteli, že problém bude s energiemi, tak pan učitel řekl, to už je vyřešené, ono už je to zastropované. Tohle učí naše děti. Tohle učí naše děti. Kdy pán, který asi nezná Lafferovu křivku, tak nám řekne, že prostě daně se jdou asi zvyšovat až do nekonečna a nejkdybychom zdanili někoho 130%, to znamená nejenom, že by odevzdal všechno, co vydělal, ale ještě by třetinu přidal. A do toho nám řekne, že energie jsou vyřešeny, protože jsou zastropovány. Tohle jsou učitelé na našich školách. Nenechávejte vzdělání pouze na školách. Vzdělávejte ty děti doma. Říkejte jim ty věci tak, jak jsou. Protože oni tam dostávají naprosto neuvěřitelný výplach mozku totálními nesmysly. Oni jim tam opravdu vkládají do hlavy jednu lež za druhou. Jednu lež za druhou. Neskutečné. Podívejte se na výsledky voleb prezidenta Keplerova gymnázia. Paní Nerudová opárník, pan Pavel a tak dále. Co k tomu říct? Nepochopitelná záležitost. Nenechávejte prosím to vzdělání pouze na školách. Je to velká chyba. S potravinami obrovský problém. A co samozřejmě bude zásadní problém, a už se to začíná projevovat, možná si vzpomenete před pár týdny, když jsem na to upozorňoval, na ten problém, a to je problém s léky. Já už jsem to psal několik týdnů zpátky, protože jsem ty informace měl. Nejenom, že ty léky nejsou v lékárnách pro děti, zejména pro děti na snižování horečky a na snižování na jaksi takové ty běžné respirační choroby, oni nejsou ani na skladech. Drtivá většina těch léků dneska není ani na skladech, není kde je vzít. Samozřejmě těch příčin je celá řada, od čínského lockdownu až po prostě právě zase různé sankce a tak dále, protože prostě to ovlivňuje celý ten obchod. A nemá cenu to tady prostě celé rozebírat, ale každopádně prostě my dneska nemáme základní léky, nemáme dostatek antibiotik a začíná s tím být obrovský problém. Jediné, čeho máme dostatek, tak jsou vakcíny. Těch máme plný sklady, prosím vás pěkně. Kdybyste se chtěli naočkovat. Ono, když prostě 2,5 roku v podstatě neexistuje jiná nemoc a řeší se jenom jedna jediná nemoc, která skutečně jaksi dětem téměř nemá šanci ublížit, tak prostě někde se to musí projevit negativně. A už se to projevovat začíná. Začíná zásadní nedostatek léků, který v podstatě nemá zase nějaké v tuhletu chvíli rychlé řešení. Ta vláda zaspala, ta vláda neustále podádá pan Válek jednu konferenci za druhou, pana Čtvrtníčka nechá bodat do ruky, abychom za každou cenu naočkovali, ale to, že nemáme prostě základní antibiotika, základní léky pro děti, toho jak si nezajímá. To je asi mimo jeho působnost, mimo jeho kompetenci. Víte, já jsem včera dělal nějaký rozhovor o hodnocení roku vládnutí téhle vlády. Je to rok, co tahle vláda nastoupila. Zeptali se mě, jestli bych ji dokázal zhodnotit jedním slovem, tak jsem říkal, že dokázal, a to je katastrofa. Katastrofa. Není lepší slovo. Lepší charakteristika vládnutí Petra Fialy. Ta vláda neudělala nic, nereagovala na energetickou krizi. Jediné, co udělala pod tlakem těsně před volbami, to zastropování, které ještě zvýší ten problém. To je ještě přilití oleje do ohně. To není řešení, to je ještě zhoršení celého toho problému. Jinak neudělala nic. Ostatní vlády pomáhají, kde můžou, snaží se pomoci jak průmyslu, tak domácnostem. Naše vláda neudělá nic. A pak tady prostě seznam zveřejní článek, který je napsaný z pera PR pracovníků ČEZu, jak je tady všechno růžové a krásné a jak ČEZ nabízí lidem možnost rozplátkování, aby jim neodpojili. To je perfektní.
To je jenom odkládání toho dluhu do budoucnosti, nic jiného to není. Ty lidé neseberou ty peníze, aby je někde mohli zaplatit. To je jenom v podstatě posunování toho problému. Ta vláda už hraje jenom o čas, ta vláda neudělala nic. Selhala v oblasti pomoci v rámci energetické krize, selhala, co se týče řešení elektřiny jako takové v rámci ČEZu, protože to je absolutní hřích, když jsme největšími exportéry elektřiny v Evropě a zároveň máme nejdražší cenu elektřiny na světě při přepočtu na paritu kupní síly. Selhala v mezinárodní politice, kde nám dělá jednu ostudu za druhou. Prostě prezidenti jakéhokoliv státu v pytle na mrtvoli, vyvěšené na ministerstvu vnitra, infantilní fotky s dvěma culíčkama a vulgárním vzkazem pro prezidenta jiné země. To nedělají nikde, prosím vás pěkně. Nikde na světě. To dělá jenom tahle ta hloupá vláda Petra Fialy, která prostě předvádí svoji nemohoucnost, svoji naivitu, svoji dětinskost každý jeden den. Každý jeden den. Ta vláda za ten rok neudělala nic a je to nejhorší vláda v historii naší země. A počítám i Československo. A to jsem velkým nepřítelem režimu a velkým kritikem režimu před rokem 89, ale takhle neschopnou vládu jsme neměli ani tenkrát. To, co předvádí v oblasti práva, kdy tady pan Rakušan zřizuje novou STB, kdy se tady už zase hovoří o radikalizaci lidí. Jaká je to radikalizace, prosím vás pěkně? To, že si myslí něco jiného, než vy chcete? To je radikalizace. Já už pro vás už je každý, kdo s vámi nesouhlasí, je radikál. Každý, kdo nesouhlasí s tím, že Evropská unie je největší blaho, které nás mohlo potkat, tak je antisystémový. Každý, kdo říká něco jiného, než vy tvrdíte, tak je dezinformátor. A neustále se tady sahá prostě k omezování dosahu těch lidí, k jejich diskreditaci a dokonce k jejich kriminalizaci. A bude to prostě pokračovat, ta vláda už se nezostaví před ničím. Pan Rakušan a jeho novodobá STB to má rozjeté na plné pecky. Budeme identifikovat ty lidi, budeme monitorovat, budeme zvát k dialogu a už jsme zase tam, kde jsme byli. Jak mi říkal můj kolega ze strany Petrovacek, když jeden africký diktátor prohlašoval, dokonale sedí na Českou republiku, prohlašoval, mohu vám zaručit svobodu při projevu, ale už vám nemohu zaručit svobodu po projevu. Tam jsme dneska. Už nevíte, co řeknete, kdo za vámi přijde, kdo vám co nazděluje. Já jezdím z jednoho soudu k výslechům na policii a tak dále. Včera jsem byl s Matoušem Svobodou, předevčírem s Jirkou Kumberou, dneska zase další kauza. V podstatě celé se to týká jaksi kriminalizace nějakého názorového projevu a postupujeme dál. Ta mašina jede jak namydlená na těch kolejích a my musíme prostě proti tomu něco udělat. Takže uděláme prostě maximum pro to, abychom mohli ty věci zvrátit. Je to naprosto nezbytné, důležité. Je nás tady dneska 40 tisíc. Pracuju na nějakém projektu, který vám včas oznámím, abychom s tím začali něco dělat, protože teď je ta situace velmi tristní, ale po 5. únoru začne ta pravá legrace. Bohužel. Dámy a pánové, moc vám děkuji za vaši podporu, moc vám děkuji za vaši důvěru. Obrovsky a upřímně si vážím. Ještě vám nebudu přát Vánocům, protože nějaké projevy samozřejmě uděláme a přichystám si pro vás i vánoční projev. A můžete ho srovnat třeba s paní mladou a pohlednou, jestli bude lepší nebo horší. A každopádně vám chci popřát krásný večer. Už se blíží ty svátky a je na čase, abychom zase projevili vůči sobě solidaritu, soucit, soudružnost. Nám se podařilo v pátek na večírku v Chomutově vybrat pro dětské oddělení Chomutovské nemocnice 21 000 korun a ještě výherce hlavní ceny televizoru věnoval ten televizor těm dětem. To samé teď plánujeme v pátek v Českých Budějovicích, budeme se snažit vyzbírat peníze zase na nějaký charitativní účel, žádné neziskovky. Pěkně přímo ty peníze půjdou těm, kteří je potřebují. Neziskovky, to je další kategorie, to si nechám někde na příště, protože to je taky velké zlo, ale musíme dělat všechno pro to, abychom se drželi navzájem. Já tímhletím chci vyjádřit plnou podporu Janě Zvěrtek-Hamplové. Naprosto za ní stojím a odmítám ten mediální hon, který na ní byl rozpoután. Je to nedůstojné, nehorázné vůči jakémukoliv politikovi, který je ústavním činitelem a Jana Zvěrtek-Hamplová je senátorkou této země. Mám naprosté právo vznášet tyhle otázky a ptát se na ně a chtít odpověď od vlády, protože vláda podléhá parlamentu, žijeme v parlamentní demokracii, ne ve vládní demokracii.
takže na to má plné právo a já jí tímto vyjadřuji naprosto plnou podporu. Současně vyjadřuji zcela plnou podporu Vidlákovi, který se pustil do toho boje a přestože teď je na něj hon, protože už začal být příliš vlivný a příliš velký a mnoho lidí jej začalo číst a sdílet a přemýšlet o tom, co píše, tak prosím, čtěte Vidláka. Dnes udělal článek, kde vás žádá o podporu. Pokud můžete, podpořte Vidláka. Je to člověk, který ty věci dělá nezištně, dělá je upřímně, dělá je proto, že jim věří. A ten tlak, na který si on teď bude muset zvykat, který my už s Janou Zvěrtek Hamplovou nějakou dobu zažíváme, a nejenom my, ale všichni ti lidé, kteří se snaží tady o prosazení té změny, kterou tahle země nutně potřebuje, tak teď bude mít to období, kdy si na to bude muset zvykat a není to nic příjemného, věřte mi. Takže určitě podpořte i Vidláka a podpořte Janu Zvěrtek Hamplovou. Já za nimi stojím naprosto neochvějně a tímto bych jim chtěl vyjádřit svoji plnou a neodvolatelnou podporu. Dámy a pánové, ještě jednou vám děkuji, 40 000 je úžasné číslo, jedeme dál. Pojďme šířit informace, pojďme prosím sdílet tohle video, ať se co nejvíc lidí dozví, že tady nejsou jenom politici, kteří myslí sami na sebe a na ty, kteří je platí a kteří je řídí, ale že jsou tady lidé, kteří milují tuhle zemi a kteří milují občany v téhle země a jsou připraveni pro ně pracovat nezištně, bez toho, aniž by potřebovali nějaká kolítka nebo nějaké finanční odměny. Věřte mi, že drtivá většina z nás na tom, co děláme, zásadním způsobem prodělává. Nevyděláváme na tom ani korunu a i kdybychom byli v té sněmovně, tak pořád budeme prodělávat dál, protože většinu máme za sebou úspěšné kariéry. Tady jsou lidé, sformovala se tady skvělá skupina lidí, která je připravená pro tuhle zemi pracovat, dřít a opravdu dát do toho pot a krev a slzy, abychom se někam pohnuli, protože tahle země to nutně potřebuje a potřebují to občané téhle země a potřebují to naše děti. Nenechme jim tuhle zemi, je naše. Mějte se moc krásně, přeji vám krásný večer a držte se v tomhle předvánočním čase. Budu na vás moc myslet a budu se těšit zase někdy brzy naslyšenou a naviděnou. Krásný večer.